Čauči! Zdravíčko, Hovara! Show s názvem Agrarius Deče. Jsem byl brutálně znásilněnej, ale postačí to na čtení otázek. Proč máš berle? Já kurva nemám nic lepšího na práci, než chodit jak totální píčus. Špatný kanál, kamaráde. No, ne, tak to mrdám. No, to mrdám. Já nenávidím svůj život. Co ty a fanoušci Agrely? Já ve studený vodě je to trošičku horší. Máš 30 cm? Ne, kurva. Pátá otázka. Dal jsi někdy někomu melovny do držky Agrely? Co si tak pamatuju, tak jo. A jak by řekl náš kamarád Martin Rota. Agrely, máš koule? Tady jsou... Kolik času trávíš drbáním svojich vlastních koulí? Koule. Agrely, co preferuješ? Fake agent nebo fake taxi? Melovny. Tak já myslím, že tohle je celkem jasná volba. Já opravdu jsem velký fanoušek. Agrely, už jsi někdy mrdal koně? Já ve studený vodě je to trošičku horší. To je tak sladký. Já myslím, že tohle se stalo každému, kdo má ty koule. Ovšem mě ne! A víte proč? Jelikož na to mám speciální techniku. Agrelózní techniku. V podstatě... No, já bych vám to tady asi nechtěl úplně přímo ukazovat, protože to vyžaduje praxi, ze který by si vám odbouchla hlava, protože zkrátka byste to nepochopili. Ale princip je takovej, že musíte svoje koule dostat... Prostě a jednoduše vaše koule jsou mimo. Dobře, tohle to by bylo všechno pro dnešní AZ. Je to jenom taková píčovina, i když potom ten střih a podobně něco málo zabere.